Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa z této legendární série a dneska tady máme už poslední a finální díl, jak zvýšit výkon vašeho počítače nebo notebooku. Konečně po půl roce tady máme další díl a v tomto díle se můžete těšit na tipy, jako je třeba CPU overclocking nebo je přetaktování vašeho procesoru, zbavíme se nějakého bordelu ve vašem počítači a nakonec tady mám takový tajný tip, který uvidíte až na konci, ale nepřeskakujte, bude to stát za to. Zanechte like a odběr a jdem na to. Jako typ číslo 3 tady máme přetaktování procesoru. Rád bych zmínil, že tento návod funguje pouze na Intel procesory, pokud máte AMD, tak se vám za tenhle typ udělal takovou menší ukázku, jak to udělat na AMD, ale pro nás ostatní, kteří máme Intel, stačí si stáhnout a nainstalovat program, který se nazývá Intel Extreme Tuning, kde vlastně máte všechny informace o vašem procesoru, ale hlavně se tam dá overclocknout nebo i přetaktovat váš procesor. Co to znamená ve zkratce, budete mít lepší FPS a prostě ty hry budou více plynulý. Jak to uděláme? Klikneme na Basic Tuning. Doporučuji vždycky používat ten Basic Tuning, ten Advice je takový moc složitý, ten Basic je to, co my hledáme. Tady si následně potom můžeme změnit hodnoty toho procesoru, aby byl výkonnější, ale jako první věc, kterou musíme udělat, že klikneme na Run XT Benchmark, což nám jednoduše změří náš procesor a vyhodnotí to a podle toho score se potom budeme orientovat a budeme přidávat různé hodnoty. Takže teďka musíte chvilku počkat, teď ten procesor bude vlastně na maximální zátěži, aby ten program zjistil, jak na to ten procesor je a jakmile ten test dojede do konce, tak se ozvu. OK, test teda dojel už do konce, tady nám teďka vyjel výsledek, máme teda 1920 bodíků a teďka teda už můžeme trošičku zvýšit ty hodnoty. Já osobně vždycky nejradši zvyšuju třeba o 2 nebo o 3, pokud budete zvyšovat více, tak už je možnost toho, že ten procesor to nezvládne a začne vám třeba padat systém. Takže úplně vždycky buďte opatrní a přidávejte pomalinku a postupně, než abyste tam dali nějakou velkou pálku a potom vám spadne systém. Potom stačí dát na apply a následně znovu klikneme na Run XTU Benchmark, který se nachází dole a stane se vlastně to, co se stalo předtím. Zase ten program využije procesor na 100% a zase nám to vyhodnotí vlastně ten procesor a uvidíte, že tam bude nějaký rozdíl. Takže jakmile se to zase načte a udělá se ten test, tak se ozvu. OK, už si můžete všimnout, že v tom je rozdíl. Potom, co jsme udělali ten overclocking, nám vyjel výsledek 2034 bodů. Předtím, než jsme udělali ten overclocking, jsme měli 1920 bodů. Samozřejmě můžeme ještě stále přidávat, ale tady to je opravdu už na vlastní nebezpečí. Znovu to říkám, nejradši přidávám 2 až 3 tady tyhle stupně, více už to je opravdu zbytečný a hlavně je to nebezpečný. Zase tady dáme Run XTU Benchmark a zase nám to změří ten náš procesor. A můžete si všimnout, že nám zase vyjelo vyšší číslo, takže zase náš procesor je o něco výkonnější. Což je vlastně úplně perfektní, protože se tady ten profil můžeme uložit, kdykoliv si to můžeme zapnout a vypnout. A vlastně nám to udělá, že budeme mít rychlejší počítač, vyšší FPS a celkový systém bude o hodně plynulejší. No a pro ty z vás, kteří máte to AMD, bych rozhodně doporučil program, který se nazývá AMD Ryzen Master, což je originální program od AMD právě na overclocking vašeho procesoru. Je to opravdu asi nejlepší takhle program pro AMDčko, máte tady všechno krásně přehledný, něco podobného jako je ten Intel Extreme Tuning. Pokud nechcete tento, tak můžete ještě použít program, který se nazývá MSI Afterburn, který jste viděli taky v předešlých videích. Znovu vám teďka dám do karet odkaz, jestli to na to můžete podívat nebo do popisku. Všechny informace máte v tom videu, ale jednoduše MSI Afterburn je nejlepší takovej overclocking jak na GPU, tak i na CPU, ale není to originální a není tam záruka toho, že vám to třeba bude fungovat tak moc, jak si vy budete přát, že musíte to vyzkoušet a potom to musíte prostě otestovat. Jako tip číslo 2 tady mám bordel v počítači. Ať se to nemusí zdát, tady tenhle tip je celkem důležitý a hned řeknu proč. Všechny tyto věci, které máte buď na ploše, nebo uložený třeba ve videích, hudbách a ostatních složkách, nebo na harddisku, SSD disku, kde máte vlastně uložený systém, se dají považovat jako takový zpomalovač vašeho počítače, protože všechny tyto věci máte uložené na stejném disku, na který máte vlastně systém. No a co z toho vyplývá? Čím víc budete mít zamořenou plochu a tady tyhle systémové složky tímhle kravinama a ostatníma věcmi, které už nepotřebujete, tím horší ten systém a pomalejší vlastně bude,
Což znamená, že ten počítač bude pomalejší, bude se pomalejš načítat, budete mít málo místa a celkově to vlastně bude zpomalovat počítač. No a to nemluvím ani o tom, že je opravdu rozdíl, když si zapnete počítač a máte plnou plochu kravin, úplně vás to otráví, a potom, když tam máte krásnou plochu uspořádanou, máte všechno tam, kde chcete mít, takže jednoduše smažte všechno, co nepotřebujete z vašeho disku, kde máte vlastně uložený systém. No a jako úplně poslední tip celé této série, mojí nejúspěšnější série na YouTube, je vlastně úplně jednoduchý tip a je to upgrade vašeho počítače. Opravdu, všechny tyto tipy vám dokážou zrychlit počítač, ale nedokáže to tak moc zrychlit počítač, jako je upgrade vašeho počítače, třeba že si budete upgradeovat RAMky, procesor, grafickou kartu, nebo prostě cokoliv, co chcete, aby v tom počítači bylo rychlejší. Opravdu je rozdíl, když máte 8 GB RAM, když máte 16 GB RAM. Je rozdíl, když máte 5 let starý procesor, nějaký shitovej, a když máte nový procesor. A to samý s grafickou kartou, a to samý se vším. Uvidíte rozdíl, že to je opravdu ten nejlepší tip, jednoduše si upgradeovat ten počítač. Pokud máte notebook, tak vám teďka doporučuji podívat se na mé video, jak upgradeovat RAMku notebooku, který jsem před půl rokem nějak vydával, což vlastně dokazuje to, že i notebook se dá upgradeovat, ne tak moc jako stolní komp, ale dá se to taky. Pokud třeba teďka zrovna máte čas a až dokoukáte tohleto video, tak doporučuji podívat se třeba na CZCčko nebo na Alzu a podívejte se třeba, co budeme chtít. Já teďka řeknu třeba RAMky, tak si dáme, že chceme RAMky. No a tady máme už extrémní výběr RAMek do našeho počítače. Samozřejmě si o tom musíte něco zjistit, než si to koupíte, ale i tak to opravdu stojí za to si ten počítač upgradeovat. No nic, dámy a pánové, jak se říká, všechno jednou musí skončit. Tohle byl můj úplně poslední tip a trik, který vlastně ode mě slyšíte v této sérii. Možná se tomu ještě někdy vrátím v budoucnu za hodně dlouhou, ale momentální situaci rozhodně ne, protože mám hodně starostí ohledně školy, co se týče maturity a takhle, takže opravdu to asi teďka už nebudu pokračovat této sérii. Děkuju vám všem, kteří jste tuto sérii sledovali, dávali lajky, odběry. Nebýt této série, nebýt těchto videí, tak pravděpodobně nejsem teďka, kde jsem byl, protože videa dohromady mají něco přes 500 000 zhlédnutí, což prostě nechápu, jak je možný. A jsem za to velmi vděčný, že tato série patří mezi můj strop jako YouTube kariéry. To je tak všechno, podívejte se na ostatní videa, pokud jste ještě neviděli. Mějte pěkný den, užívejte, no nechci říkat školy, ale prostě normálního dne. Zanechte like, odběr, čus.